Tak, drazí přátelé, vy tady venku, před kapličkou i doma u televizních obrazovek, slyšeli jsme tolik krásných myšlenek a vlastně takové jediné slovo, které by se dalo jako výmout ze všech těch čtení, je slovo láska. V tom druhém čtení slyšíme milovaní, milujte se navzájem, protože láska je z Boha. A každý, kdo miluje, je zrozen z Boha a poznává Boha. Tady nám to trošku napovídá, že ten, kdo skutečně miluje, nakonec najde Boha. Ale pojďme ještě trošku z jiné strany. Jak si představujeme Boha? Jakou máme představu o Bohu? Určitě to není nějaký dědeček na obláčku, který přísně, jako se zdviženým prstem, když něco uděláš, tak tě potrestám. Někdy bohužel tak nějak mylně se vychovávalo, že nás stihne boží trest a podobně. Tak já si osobně Boha nepředstavuji. Pak si představujeme Boha, jako, jak říkal si papež František, jako sprej. spray. Víte, to on, když řekl to slovo, tak chudáci, tí, co překládali, tak vůbec nevěděli, co řekl, protože to je tak nějaké slangové slovo pro slovo sprej. A on tak ukázal, a oni to chudáci hledali hrozně ve slovníku, co to vlastně řekl, že Bůh není spray. Prostě je uf, něco tak. Bůh je někdo, ne něco. A pokud jsme naslouchali tomu textu dnešního evangelia, tak Bůh se nám prozradil. Ukázal se nám. Ježíš nám říká, kdo je Bůh. Bůh je láska. Láska, která je ve všem stvoření. Ve všem. Ve všem, co nás obklopuje. Podívejte se, jak je ten svět krásný. My někdy žijeme tak rychle, že ho neumíme vidět, jak je krásný. Skutečně. Všechno, co nás obklopuje, je originální, je krásné. Ať už jsou to rostliny, zvířata, ať už je to hvězdná obloha nad námi. Člověk jenom žasné a říká se, proč je to tak krásné. Pro koho? Proč je to tak pestré, tak jiné? Proč my lidi jsme tak krásní? Originální. Nikdo není stejný. Bůh netvoří kopie. On z lásky tvoří originály. A každý z nás je jedním z těch originálů. A pokud dobře nasloucháme tomu dnešnímu evangeliu, tak vidíme, že on jako první miloval nás. Daleko více nás Bůh hledá a prokazuje tu lásku, než my hledáme Jeho. Měl jsem možnost vlastně před několika dny navštívit Čená kolo v Međugorje. Skutečně byl to pro mě velmi hluboký zážitek vidět tu prac, práci matky Elvíry, která založila tuto komunitu dneska už je na věčnosti. Oni všichni chtějí, aby byla Svatá, protože skutečně je to, je to žena, která tisíce chudáků, narkomanů a narkomanek vytáhla z toho zajetí díky boží lásce. Ta láska, ta boží láska, poznání té boží lásky skutečně dokáže zrušit každou závislost. Nepomůžu žádné prášky, nic. Boží láska. A bylo tam svědectví několika těch chlapců a jeden chlapec vyprávěl ten svůj příběh, skutečně byl velmi dojemný, protože vyprávěl, jak byl v dětském domově, protože maminka byla prostitutka a tatínek byl ve vězení, takže prostě nikdo na něho neměl čas, byl v dětském domově, tak se různě potloukal, pak měl velkou chuť poznat ty své rodiče, ale nějak to nešlo. Oni prostě neměli na to, aby se o něho starali, když už byl větší. No a šel na tu špatnou cestou, špatnou cestou, začal brát drogy, špatní kamarádi. No a několikrát se předávkoval, kdy skutečně byl na hranici života a smrti. A jednou se rozhodl, že se předávkuje záměrně, aby už nežil. Protože Ho nikdo neměl rád, protože se cítil, že je zbytečný na tom světě. A když ho zachránili z toho, když byl skutečně na smrt, jako po tom předávkování, tak ho někdo přivedl právě k té matce Elvíře, která už tenkrát byla starší, nebo už, už byla nemocná, už, už málo mluvila, že téměř už nemluvila. No a když on se s ní setkal, tak povídal o tom gestu lásky, že ona ho prostě objala. A on říká, že hned ucuknul, protože on nebyl zvyklý, že by ho někdo objímal. Takže on tak a zase ucuknul, a, ona, sem, a teď ho objala. Říká, dlouho ho prostě držela, sevřena v tom náručí. A potom mu říká, "Políb mě na čelo. Dej mi pusu, já ti taky dám. A říká, že žádné slova nepotřeboval. Ale že to obětí té matky Elvíry ho uzdravilo. Papež Fantíšek nám to často říká, abychom byli něžní. Jedna z podob lásky je právě to obětí. Dom Bosko byl tež takový krásný učitel. A on často říkal, že ta malá láska je vrozená. Že se s ní člověk narodí. To je ten mateřský put a to mateřství a tak dále. Ale potom té velké lásce se člověk musí celý život učit. A co patří k té velké lásce? Patří tam radost zdávání. Patří tam to, že se raduji z toho, že dávám víc, než že beru. To je velmi důležité naučit děti. Radosti z dávání. Aby nebyli sobečtí. Aby, protože láska je proces, neustálý proces. Buď roste, nebo umírá. A pokud si jenom já dostávat lásku a, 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 a já, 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 tak nikdy nebudu šťastný a radostný. Protože láska je ne, že dostávám, ale že taky dávám. A potom, co k lásce patří, k té velké lásce, patří odpuštění. Velmi důležité učit děti odpouštět. Budou to mi v životě potom takové lehčí. A pokud se nenaučí odpouštět, tak se budou trápit. Odpouštět je velmi důležité. To je takový vyšší level lásky. Víte, pohádat se umí každý blbec s proměnutím. Ale usmířit se, znovu nabídnout ruku ke smíru, nebo znovu se s tím člověkem obejmout, se kterým jsem se pohádal, to už je ta velká láska. Ano, všichni jsme pozváni do toho společenství lásky. A myslím si, že svým způsobem to společenství lásky je i televize Noé. Je to o lásce lidí, kteří nám věří, že to, co děláme, má smysl a pomáhá druhým. Díky Bohu za to krásné společenství. Společenství lásky. Je i toto místo, tato kaplička. Tuto kapličku nechala postavit Alenka Filipková, jak už se o ní Jirenka na začátku zmiňovala, která byla velkorysá a také měla ten dar, tu schopnost odpouštět. Zažila velikou křivdu. Ona vždycky říkala, já bych chtěla, aby na tomto místě se lidé modlili za odpuštění. Vlastně její rodiče se utrápili, když viděli, co se tu dělo na tomto statku. Jak z jejího tatínka udělali pasák a kráv, on to chudák ani neuměl pást krávy vlastně všechno, co měli, tak o to přišli. Během několika dnů dělali z nich hrupáky, Dokonce je chtěli vyhnat z tohoto statku. A ona nezahořkla. A říkala, o tatínka jsem nikdy neslyšela, že by nadával. A ona taky zažila moc jaksi ústrků. Dokonce byla sedmkrát tady vykradena, že ji prostě vykradli. A ona i tomu, kdo ji vykradl, dokázala odpustit. Modlila se za něj. Prosila mě, ať za něj sloužím ši svatou, když, měl, když byl nemocný a přišel o část končetiny. A proto je tu ta kaplička. Protože měla tak krásné čisté srdce. Čisté srdce plné lásky. A tak poděkujme teď v té chvíli ticha, která bude následovat všem těm lidem, kteří jsou kolem nás, nebo kteří už jsou dneska na věčnosti a ukázali nám tu velikou lásku, kteří nás učili dávat, kteří nás učili odpouštět. A říká se, když člověk upřímně Něco děkuje. Tak pán Bůh v té chvíli nám dá to, co nejvíc zrovna potřebujeme. A dá nám jistě pocítit svoji lásku.